registraci. Děkuju. Děkuju moc, to by si byla zlatá, abych mohla začít s nima trénovat na soutěže. No to by byla šíleně zlatá. Jasně. Co dělá Pepík? Já nemít tu Adélu, tak nemám ani komu nadávat. Jo? No ne tebe, tady té krávy, tady tu krávu. Ty tebe ne. Ty jsi má Adélečka. Dělá Pepík v ložnici sám. Já možná různý věci. Děkuju. Děkuju. Beruško. Je to dobročky? Dobře, to mamka uvařila, já mám i kašu krupičnou, jestli chceš, ale nebudu tě předspávat. Už Tutti Frutti začíná se znovu. Tutti Frutti začíná už. A já to zvládnu, já tancovat umím. Počkej, sezóna začíná někdy na konci března. Taneční. Září ne? Tak pozdě, ne? Já tancovat umím, já to zvládnu. A hlavně i Pepa říkal, že by bylo fajn, kdybych dělala něco, co mě baví, to tancovat. No hlavně, že to říkal Pepa. Protože já bych mohla natáčet videa z šatny, jak se převlíkám po tréninku. A to by ti dal někdo přes hubu. Opravdu video, jak se budeš šatně převlíkat, nepotřebuješ. To by ti dal přes tu čuňu. To by bylo super. To by bylo super. To by bylo pecka. To by bylo pecka, než by ti někdo tu pecku dal přes rýpák. No ti budou úplně nadšení, kámo. Vem si, že chodíš do taneční skupiny Tutti Frutti a si ničeho nic tam přihlásí Adéla. A hnedka tě bude natáčet. No říkám, to byla hned jedna pecka přes čuňu. Celý internet